Ahoj, tady Pavel, Lovcík Slovan Liberec. Každý v této době řešíme, co s volným časem, co s pohybem, co smíme, co nesmíme. Naši hráči mají individuální programy, ale i my trenéři se chceme udržovat, než budeme moct začít normálně s mužstvem trénovat a každý to řešíme po svým, každý máme nějaké možnosti. Já tady třeba v baráku, není to můj barák, samozřejmě je to barák obecní, tady v baráku mám dostatek schodů. Do čtvrtého patra, kam běhám, tak asi 90, takže víš co, jestli chceš, pojď se proběhnout se mnou a najdi si své schody. Takže jdeme na to.